kluci, holky, přijďte si k nám zabruslit, je to sranda a bude se vám to líbit. Všechny děti, které baví kolektivní sport, ať zajdou na zimák a zkusej to, třeba je to bude bavit jako mě a splněj si spoustu snů. Kluci a holky, přijďte mezi nás, přijďte mezi Kozlíky. Třikrát týdně máme pro vás nábor, naučíme vás hrát hokej, naučíme vás bruslit a budeme si spolu hrát. Ahoj, chtěl bych tě pozvat na nábor malých kozlů v Kolíně. Je to šance pro každého kluka poznat nový kamarády a zažít plno nových zážitků.